No, protože opravdu tam tak ty problémy nastaly v tom, že můj ex-manžel mi vzal mého syna, udělal vše pro to, abych ho nedostala do své péče. A jako jediný důvod byl uveden mladý věk matky a česká národnost. A psal se rok 1993. Takže to bylo jako extrémně jako to nejtěžší období v mém životě, které trvalo hodně, hodně let, protože já jsem samozřejmě podával odvolání za odvoláním a vždy to odvolání na ně najednou se čekalo prostě 2 až 3 roky a ten čas utíkal a já jsem měla možnost vidět svého syna jenom každý druhý víkend a každou polovinu prázdnin.